Tak vás zdravím, milí diváci, u dnešního dalšího videjka. Máme zde další průzkum, další urbex. A dneska jsme se vydali trošku zase daleko od vlastní města Bradford. Jeli jsme takových 10 kiláků, možná víc, ale nevím. Ale doufám, že ten výsledek bude stát za to. Jinak ještě než se vrhneme do dnešního videa a nevím, jestli ten nějaký vstup najdem, tak budu moc rád, pokud mě sledujete rádi a nemáte ten odběr, tak zajít dolů pod tímto videem na odběru i vedle na tlačítko zvoneček, aby vám tak aspoň neuniklo žádné nové video. A pokud se vám moje tvorba líbí, tak budu moc rád, když zanecháte like. Jo, to bylo asi něco krátce na úvod, jinak veškeré odkazy na mé sociální sítě Instagram, Facebook a podobně máte dole v popisku. A nezapomeňte mi popřípadě i odebírat na mém druhém YouTube kanálu Mental Official. Jo, to bylo něco krátce na úvod a nemůžete vidět, co jsem si se sebou tenhle mikrofon, protože docela fouká a nechci, aby to chrčelo, tak jsem si vzal tenhle ten klipovej s tej svou vlastní kočičkou, takže užijte si toto video a jdeme na to. Vlastně včera jsem natáčel jeden průzkum, tady máme zde další urbex. Co jsem se tak nějak asi tady tak dozvěděl, nejspíš se jednalo o bytový dům, takže normálně rodiny byty tady byly. Vidíte, sice je to všechno zabedněný a jsme tady vlastně v nějakým takovým místě, kde chroší a zase keře, takže doufám, že najdeme nějaký vstup, jinak tam jsou normálně obytný dom, jak můžete vidět. Takže je to docela zase jako lokace nebo místo, které je uprostřed vlastně tady okolí, takže vlastně normálně jezdí auta, chodí tady lidi. A nebudeme tady stát, půjdeme nejdřív si pojít po nějakém místě, takže to je to, co nás zajímá. Vezmeme to tady nějak okrajově. Jo. Nevím, jestli něco najdeme. To samozřejmě zjistím asi za chodu a vidíte, je to fakt obrovské. Jo. Jinak takhle na úvod říkám, pokud bychom nenašli vstup, tak aspoň to natáčím takhle zvenku a aspoň jako máme nějaký z toho záběry. Jinak předtím jsem byl ještě v jedném místě, tam bohužel jako vstup je jako komplikovaný, takže z toho důvodu jsem se řekl, že tam asi jako ne. Tady vidíte, musíme jít přes takových roští, naštěstí tady nejsou trny. Místo toho je tady tohleto. Ale myslím si, že tady něco najde zajímavého, ale pokusíme se něco objevit, takže nechte to nám způsobit. A jako uvidíme, no. Takže když to takhle tady projdu, můžete sami vidět, jak to vypadá. Dostali jsme se trošku dál. To jinak jsou všude domy. Sami můžete vidět, jakým je to už všechno dezolátním stavu. Já se pokusím dostat se nejblíž k tomu, co půjde. Vidíte, všechno už je to zabedněný. A nevím, jestli tady něco najdem. Tady vidím, že nic. Tady taky. Není momentálně jako nic rozumného. Takže to zkusíme vzít tady okolo. Asi nemyslím si, že tady něco najdeme, ale pokusíme se aspoň něco najít. Když tady to bude dost obtížný, no. Takže takhle to tady vypadá. Vidíte, jakým je to všechno už stavu. Ale nás nic neodradí, my půjdeme dál. Je dokonce i talíř. Tady mám pocit, že se asi dál nedostaneme. Podle toho, jak to tady vypadá, tak mi to nepřipomíná, připadá jako, že bychom se tudy měli někam dostat. Jo, je to ta velká budova. A tady to vypadá asi špatně, takže vezmeme to zpět a uvidíme. Takže jsme se trošku posunuli o ty budovy dál, kterou máme tady za sebou. Jinak tady zde se z druhé strany máme nádherný výhled tady na celý okolí Thornton, což jako je fakt bomba a je to tady úžasný. A jako ten výhled je tady pěkný. No, samozřejmě lepší výhled a lepší pohled by bylo na tu budovu zevnitř, ale dostat se tam prostě nedá. A vidíte, zezadu se tam prostě nedá dostat. Jo, mě spíš tam asi kdysi vstup byl, ale ten už jako je zabezpečen, zapečetěn. Takže počítám, že sice z tohoto videa uvidíte aspoň tak nějak kolem dokola z té budovy,
ale nejspíš asi neuvidíte zevnitř, což jo, je velká škoda. Navíc jsem se tam dočetl, že ta budova je někdy z roku 1830 nebo 1831, jestli teďka nekecám, bylo to tam napsané, když tak vám jsem přestřihnu fotku, takže už ta budova je dost stará, ale jako dost dobře to jako zabezpečili, takže dostat se tam nedá. Pokusím se to ještě obtočit zepředu, nebo aspoň udělat nějaké záběry a uvidíme, jestli se nedostanu dovnitř, tak bych to tím pádem i zakončil. Takže bohužel jsem se tam nedostal, co se dá dělat, jinak mezi tím jste mohli vidět fotku, nakonec je to z roku 1831, což je dost starý, ale jak říkám, vstup tam nebyl možný, takže i taky z toho důvodu ten dnešní průzkum je dost krátkej. Já se teďka právě přesunu na další místo. A i tak vám aspoň děkuji za vaši pozornost, jinak nezapomeňte se nechávat lajky, případně podporovat odběrem, ať se můžeme vidět u nějakého dalšího urbexu. Takže ještě jednou moc děkuji za vaši pozornost a do dalšího videjka. Ahoj!